Strojovna chlazení vsetínského zimního stadionu na Lapači běží od minulého týdne na plný výkon. Vsetínská sportovní totiž spustila výrobu ledové plochy v nadcházející sezóně dokonce v rekordním termínu. Je to asi zase historická sezóna, protože ještě nikdy, aspoň já to nepamatuju, že bychom 1. června začali mrazit. Vyšlo nám to vlastně všechno podle plánu. 1. jsme opravdu spustili stroje. Byly takové malinké komplikace po ránu, když jsme to najížděli, ale všechno se nám podařilo opravit. Možnost trénovat využijí všechny oddíly vsetínského hokeje, včetně mužů. Týmy mládežníků tak budou mít možnost dohnat tréninkové manko kvůli karanténním opatřením. O led na Lapači je ale velký zájem i z hokejových klubů okolních měst. Je to zajímavé, že i ty okolní kluby, které vlastně mají sice zimní stadiony, ale led nebudou mít, se nám ozvali, je to Valašské Meziříčí Rožnov, takže tam se budeme snažit jim víc stříc v době, kdy nebudou naši kluci trénovat. Novinkou letošní sezony bude i nový nátěr základu ledové plochy, která se opravovala minulý rok, ale nestačila vyschnout a oloupala se. Pro letošek by ale mělo být vše v pořádku. Provedli se lokálně opravy té bílé barvy a vyfinalizovali se čáry, takže nebudeme muset už v současné době do ledu dávat papír, který nahrazoval čáry, ale budou tam permanentně. Ledová plocha ale nebude přístupná jen hokejistům. Každý týden se budou vypisovat termíny bruslení pro veřejnost. Tento týden to bude ve středu a pátek od 12 do 13 hodin. Aktuální rozpis pro veřejnost najdou milovníci bruslení na webu Vsetínské sportovní.